jsme zpátky v Sasvé. Je teda dneska trochu horší počasí, tak jsem na to zvědavá, ale cítím se skvěle, takže si myslím, že to dám dneska. Jdem na to! 1, 2, 3. Viděl jsi toho týpečka nahoře? Mi tam normálně vléz. Ty lidi jsou úplný blázni. A co čas? Asi horší, co? No, bylo to horší, Evko. No nic no, sázka je sázka. Takže se naučím hrát na ukulele, zahraju na Václaváku, když jste mi to vybrali a jestli chcete vědět kdy, tak sledujte Facebook.